Super, my jsme to moc užili, vyhráli jsme, tak asi maximální spokojenost. No, určitě na to bylo náročný. Dva zápasy jsme zvládli ve dvou setech, což si myslím, že to bylo klíčem k tomu, aby jsme dneska ušetřili síly a mohli jsme se soustředit na ty rozhodující zápasy. A jinak, i když dneska nebylo počasí, tak myslím, že došlo dost lidí a byla příjemná atmosféra na finále. Tak určitě snažíme se soustředit hlavně na český turnaj, protože na ty mezinárodní máme málo bodů, a takže chceme určitě hrát kvalitně, být zdravý a obsazovat přední příčky. No, Marty říkal, že cíle obhájí titul, takže obhájí titul. Letošní benefiční turnaj Vyber si, vydraž si, zahraj si plánujeme na 24. a 25. listopadu. Celou českou beach volejbalovou rodinu tímto srdečně zveme a věříme, že se zúčastní všichni nejlepší hráči, hráčky a přijdou nějaké známé osobnosti. Já připomenu doména benefiční turnaj.cz.